Takže já se jmenuji Zuzka, jsem z Klášterce nad Ohří. Prakticky pod Krušnohoří žiju celý život, protože jsem se narodila v Kadani. A jezdila jsem sem už jako malá nebo v pubertě na Loučnou a už tenkrát v zimě mě to tady docela ohromilo. Líbilo se mi tady. A potom jsem na nějakou dobu se sem vůbec nepodívala do těch Krušných hor. Odstěhovala jsem se trošku dál a neměla jsem takové možnosti, abych se sem přijela podívat. V téhle době jsou pro mě Krušné hory jako takový motor, který mě žene prostě dál. Otevírají se mi tady úžasné možnosti. Příroda, krajina, nádherný. Daří se ti to třeba předat na tvoji dceru? Myslím si, že ano. Ona teda je hrozně jako vnímavá, citlivá, strašně ráda jezdí s náma na výlety. Vlastně věnujem se tak trošku i bylinkám, ne úplně profesionálně, ale zajímá nás to. Má k tomu vztah k těm horám, i když jak teďko dospívá, je v pubertě, tak možná si to ještě tolik neuvědomuje a dojde jí to až za pár let. No já mám právě takový dojem, že Krušné hory jsou jako láska na druhý pohled, jo? Že ty lidi, co se tam přijedou poprvé, tak jako řeknou, no dobrý docela, ale jako, že to není jak jo, wow, prostě Štíty, prostě nádhera na architektura, ale člověk, který sem přijede po druhý, tak se mu tak dostane pod kůži. A že to možná k tomu člověk musí trošku dospět. Myslím si, že máš určitě pravdu, protože záleží asi, kam se ty lidi poprvé dostanou, že jo, v těch Krušných horách. Jestli se sem dostanou za mlhavého počasí, tak se jim tady asi úplně líbit nebude, i když ta mlha právě je asi to nejkrásnější na těch Krušných horách, no. Podle mě, teda aspoň za mě, jo. A já si myslím, že se nedají Krušné hory nemilovat. Prostě každý si je zamiluje, ať dřív nebo později. Je to tam prostě, je to srdcový tyhle hory. Dostanou se člověku pod kůži, ani neví jak. A už se z toho asi nedá jen tak dostat. Jak dlouho vydržíš bez hor? Ve městě, v kanceláři, v firmě? No, nejdýl týden a to už je hodně špatný, to už jsem opravdu jako protivná na nervy a nejlépe každý den nebo aspoň obden vyjet někam na kopeček a zůstat tam aspoň hodinu teda. Tak já mám podobný, já mám pocit vždycky, když vyjedu nahoru na hřeben, tak mi nálada poskočí asi tak o 300 stupňů, takže jsem jako šťastný a za druhý mám pocit, že jakoby v těch horách všechno tak nějak dává víc smysl. Jo, já to mám hodně podobně, no. Je, jako na mě se to možná podepisuje i trošku fyzicky, jakmile jako opravdu ten týden nevyjedu do hor, tak mě dost bolí i hlava třeba, už se mi začíná projevovat migrénou a jakmile odjedu nahoru, prostě do lesa, projdu se na loukách sem do Königsmíle, tady je to absolutně jako relaxační a tak hlava mě přestane bolet a cítím se prostě šťastná a dává mi to smysl tady nahoře v těch horách. Ve městě moc ne, ten život, popravdě. Je to tady naprosto okouzlující, ta atmosféra. Nevím, jestli je to tím, jak tady žili ty lidi v míru nebo dřív, než se museli odstěhovat při tom odsunu. Ale jde to tady pořád cítit, prostě ta energie toho, jak to tady žilo dřív, jak se tady žilo. A já už jsem tady po několikátý teda v Königsmíle a byla jsem tu poprvé minulý rok s přítelem a s dcerou a hrozně nás to tady okouzlilo. Na Landart setkání jsem byla letos poprvé a prostě já nevím, jak to pořádně říct, jako na to asi neexistují úplně vhodný slova. Ta atmosféra mě tady naprosto pohltila, ty lidi, jak Němci, tak Češi, všichni tady spolu fungovali, jak kdyby prostě nikdy jsme žádnou válku nevedli a prostě hrozně příjemná atmosféra. Jak Češi, tak Němci se snažili komunikovat, bylo to na nich hrozně vidět, jak si to tu užívají a nevím, já vždycky, když sem přijdu, tak mě to tady tak celý jako pohltí a přijdu si jak trošku, kdybych byla úplně mimo realitu, takže
možná nejsem ani schopná pořádně něco jako srozumitelného říct a bude to tou energií asi, co tady prostě cítím a která mnou prochází úplně do morku kostí. Líbí se mi na Krušných horách to, že tu není ještě tolik turismu jako v jiných horách a dají se tu najít nádherný zákoutí, kam nevedou ani cesty a tak. A Königsmühle je toho úplně úžasným příkladem.